se tam připravit. Já měl ještě strašný otázek. No, budeš mít dát, teraz budeš mít priestor na otázky. Tak si nech na příště. Platí zase, ďakujem veľmi pekne. Platí, že keď niekto chce ísť s Richardom teraz dozadu, tak nech sa páči. Že by šiel sám. Ale kľúci idem takto veľmi na vás. Jedný kvasinka, gynekolog amatér, hlavala, vzrušená prvevka, navíneční dětský kolotoč, nejrychlejší spermie, desetro přikázání, háravá fena, amatérský klistýr, anální kolik s nejším ocasem. Prosím vás, teď zvedněte ruku, že napsal na nádherný slyší proces. Vy budete hlídat. Zkouřený zajíc, slepý zárodník, ultrazvuk, machrchrový vegan, rovnoměrně zrychlený pohyb. Rovnoměrně zrychlený. Létající didžeridu nad Bratislavou. Horní počernice. Karel Šíp. Jarda Tvrdík. Zamilovaný hydra. Kameleon lepící páska. Sněhová lavina nasraná z kartovačka. Nasraná z kartovačka. Přejeme vám krásné úterní ráno. Jsme zhruba v polovině těhotenský test. Barán v čokoládě, prasklá pneumatika, rypadlo. Homosexuální obař. Přemenáčko. Ne. To je satan. Smradová housenka, vyvržený morvan, počernice už je jedno asi dolní nebo horní. Nic. To jsem byl, nic jsem byl. A rozbitý kouřostroj, nasraný kohout. Já si beru nejrychlejší spermie. Čo, prosím tě, tohle? Nejrychlejší spermie. Že zrovna teď ty to... Ale já to mám rozpovědět. Prepač, já jsem to zabral. Co bylo to poslední? Následný kohout. Kolik je? Já už ne. Ne? Myslíš, že to městíme? Lidský kolotoč, ty vole. Čo to? Rovnoměrně zrychlený kolotoč. Rovnoměrně zrychlený kolotoč. Rovnoměrně zrychlený kolotoč. To není. Já budu nasranej kolotoč. Míšo, můžu? Ty budeš? Nasranej kolotoč. Nasranej kolotoč. Nasranej kolotoč. Dobré, jasné. A Michale, ty čo mám teda? No, já lidský kolotoč mě tam jediný, co mě baví, je, že... To je ťažké náhradné paradoxe, viete tým, že to je takto dále. Akože môžeš byť, keď chceš. Dobre. No jasne, že to dále, ale... Ja, tak aspoň to... Tak Tomáš! To, aspoň uhálne hned. Čo je homosexuálny u vás? Že ja řekl... Ja mám byť homosexuálny? Ne, ja. A? You, berla, ja si strčím do zerečku. Chceť sa už uhálnuť. Ale povieš to takto, príde, že povieš to? No. A myslíš, že to uhádne, Richard? No. Chci mi to myslieť, že si nejaký tóny sedem trpaslíkov podľa mňa. Dobre, ale však skúsme to, jasne. Dobre, tak ty budeš homosexuálny. Čiže to budú hrať ako homosexuálny? No dobre, to som zvedal, však akože je už dosť času, čiže keď mu pomôžeš, tak len dobre. Ty nebudeš teda hrať. No už nestia. Sexuálně už jsem ti vzal. Tak budem zkoušený za nic, no, zrovna králika objede. Dobre, dámy a páni, asi viete, o čo ide. Richard bude mať svoju vlastnú party. Na party vlastne prídu 4 veci, a to teda konkrétne. Nejrychlejší spermie, co bude Mirek. Zkoušený za nic, to budem ja. Skoušení akože zhulený, hej, to je tak, ten význam, dobre. Homosexuálny houbač. Podľa mňa na to nedojde. A na straty kohout. Ty vole. No. Pekné. OK, dobre, čo som ja?
poznáte. Teda peknou staré skladbu. Sedí bača pri ohničku, hreje sa, plem, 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 plem. Slečna zná se, já se vás zpýtám, slečna něčeho Michalda, nebo nepočul nič? Bylo. Okej, dobré, ale koušel, dobré. Dobré, Michalde, začíná se, víš, co začíná? Začíná, počkej, daj hloučko, Marele, jde mi ti to velmi zjednodušit, že, ano, že některý z nás budou hrát to, co jsou. To je super, že tři debilové jeden idiot. OK, dámy a páni, začíná se Richardova party! Přijdeš mi, jako když Verešová přišla z vojny, ty vole. Ta tebe znamení ohlásilo 5 hodin a 15 minut! Holky! Krávy! Jsi nějaký avizovaný menstruace? Prosím? Nie, zapomeň na to. Jako... No něco jako rajská s nlikem, ale nezeš to. Proč? Nevím, jak mě to napadlo, jenom tak. Já jsem Petr. Se to Boženka mi dala jméno Petr. Myslím, že máš problém, Petře. Já si myslím, že ty máš problém, Richard. Já jsem se s ním naučil žít, ale pro tebe to je asi nový problém, Petře. Proč by byl problém? Nazdar! Nervózní, když ty tady sedíš, jak je to máme stejný. Tak to je pořádku, já pokud se vkydu, tak tě podřímám a pak řeknu, stále tady už letím. A pak už letíš? Už letím, letím, někdy narážím, ale vždycky se vrátím. Ty kráva bych tak chtěl letět. Takže budu. A my? Já se ještě proběhnu. V Praze. Čumíš, jak nebyl, vole? Jde z Počernic. Tak to se nedivím, vole. Co je? To jsou tam lišky. Lišky? Prosím tě. Prosím tě, lišky, kde jsou ty kurvy? Ty se bojíš liše? Nebojím. Nebojíš? Máš pro lišky uděláno? Lišky uděláno? Jejda. Ale lišky máš ráda? Nebo ráda? Strašně mám ráda lišky. Jo.
Takový jako liškomil seš, jako tak že, lišku. Kde jsou lišky, tam seš ty. No když jsou, tak sám, je? Jo. Já se můžu dočkat, Co se, až lišky, se rozdí očej? Všechny lišky. Budeš mít všechny lišky? Snad jo. Všechny lišky na světě budeš mít. Na světě ne, to spíš v háječku jen. Ty budeš mít, vole, lišky v háječku. No doufám. No já taky, já ti přeju, abys měl... Ty jsi přijel autobusem. Ty jsi přijel autobusem. Doufám, jestli nezdítil. Ne, vůbec. Ty jsi jako cestující přijel autobusem. Jo. Do Liškovice. Ne, do Liškovic, tady jsem k háječku. Ty krávěč. Liškovice bych vyhladil jako lidice. Krávě se zlaví. Takže ty máš ráda lišky. Taky. Rád a přijel si rád lišky. Kozáčky. Kozáč. Co takhle chřípek? Ježiš si vidí. Kde tady chřípce? Jo. Jsou. A kde? To jsi mě překvapil. Tady. Jsi přijel třeba zbytečně? To ne. Ježiš, nejsem já třeba horolezec? Jenom kreten horolezec by sbíral chřípci, vole. Přesně. To sbírá houbař. Přesně. Ty jsi, ty koukáš kam. Já jsem holbař. Richarde! Máš píse? Nemluv! Já nejsem holbař. Yes. Veroni, noc! Cože? Já sbírám houby. Jo, to sbírá kde kdo. Houbařina, to je v Čechách zamilovaná činnost, protože se dostane i chudina k jídlu. Já to nebaví! Co tam máš? Z kabelky na mě rozpráva Barack Obama. Ty jsi gynekolog paní Obamový, nebo? Z kabelky k tobě promlouvá Barack Obama. Jsem tě zavědl, to jsem len někde počul. A jednou si k nám přinesla na Vrátilová kabelku. Já říkám, co to je dělat s kabelkou, ty chávo. Tak jsem jim na to sebrala a vyschal jsem se do ní. Protože mě nepodělal v Revinu Bochnál. To mi chceš říct, že ty, takový rozkošák ty mě. Jo. Chodíš na houby. Chodím. Já miluju houbařinu. Taky, tak no jsem tam strašně, my jsme se mohli potkat někdy. Já jsem nemám košík, já mám tu tašku. Jo, ty máš takhle tašku. Jo. Třeba ty houby. Tam. Kdo se v lese potká, kdo sbírá houby? Potkají se jenom houbaři. Je. Přesně houbaři, přesně se potkají houbaři. Nebo myslevac, že jo. Kdo, nebo kdo? Myslevac. Vysavač? Ne, myslevac. To říkaj mě. To by říkaj ty sami. Ty vole, čím sbíráš ty houby? Rukama. Rukama? Proč ty říkaj vysávat? Že mám mi vysávat? Ty jsi vysávací nějaký houbilo. Ty jsi... Krávo na ruce. Ty jsi... Ty jsi houbař! Přesně. Strašidelný houbař. Strašidelný? Jo. Sbíráš jenom strašidelný houby? Ne, sbírám všechny jedlý houby. Jedlý houby? Jo, chodím s kamarádem. Ale co jsem řekl, Peťo, podívej se, co to je? Křemenáč, a on, ty jsi zblbej, tak já ho teda seberu. No. Já tě vůbec neposlouchám, já jsem teď uhodnul už ho humbat, vole. Já jsem úplně v pohodě. Co jsme chtěli říct? Já jsem říkal, že jsme s Pavlem byli na jednom smetišti. A poslouchej, kurva! Já to nebudu opakovat. Teď už zase jsem ve svém hájemství, mám tam. Tak,
Pátu, Štěpánu, Žárku, Kristýnu, Moniku, druhou Moniku a druhou Žárku. Já říkám, nespěte